tak já tady nejsem úplnej nováček, ale fakt je, že od té doby, co jsme s Honzou natočili tu dívku na Koštěti, tak jsem ho fakt neviděla spoustu let, až když mě sem pozval. A asi jsem byla dobrá, protože mě pozval zas. Ale uvidíme, možná, že má nějaký další skrytý důvod, ale zatím ho neznám. Ne, mám podezření, že bude chtít zdůraznit mé životní jubileum, které nevím, proč by se měla zdůrazňovat. Na Honzu. No, na co já bych se ho tak zeptala? No, kde celou dobu byl? Jak to, že mi od té Saxány nikdy nebrnknul? Hrušincí se snažil. Ten se párkrát ozval a pozval mě do divadla. Honza se na mě vykašlal a přitom měl spoustu, dokonce sám napsal, tuším jedno nebo dvě představení, že jo, napsal na zábradlí. Nepozval mě. No to já pořád ještě mívám trému, když je to něco jako trošku výjimečného, jako natáčení před diváky v takovémhle slovutném ještě programu, tak to jako malinko nervózní jsem. Ale jinak v zásadě tu trému, co člověk mívá, když začíná na té umělecké dráze, ona se jak rozpouští těma letama, takže jako v běžným rutinním vystoupením Kolín, tamhle Ostrava, tak tam prostě tu trému už skoro nemám. Ale tady mě to trošku čapne, ale říká se, že je to zdraví, že z lidí jaksi víc vypadne emocí a hlavně nápadů, tak to jsem na sebe zvědavá.